dobrý večer, ani dnes nemůže chybět tu zápasová konference, takže já mu prosím, že takové večer na něco máme. Pro nás, velmi dobře, jsme zvládli ten závěr, použili jsme toho nového vyloučení, ale když se nastoupili, velmi dobrý nástup, my jsme to i očekávali a bohužel přišlo tam ten smutný moment, že jsme zlomili tu postavení a tam do Pecháček s Milanem Golešem se hráli výborně, takže to mě. Potom si myslím, že měli Budějovice takový vítr v zádech, i s tou domácí fantastickou kulisou tady. A ty dvě třetiny si myslím, že už se to prohnalo, že jsme tam pár momentů, které jsme třeba nerealizovali. To byl finální fáze, jsme neměli úplně přesval. A ten závěr se rozhodl na prodloužení, se zdálo, že jsme měli více silný, než Budějovice hrozili zbyt. Děkuju, tak tam odbíje hodnocení. Tak vynikající zpívá skartista, dali nám dali nás a myslím, že jsme byli tou krajní ze rozhraní. Přímili po koncem se stala nějaká situace a nás stála ten konec. A tom prodloužení na smlouvu je dobrý šance. Měli trošku víc jak je ta Sparta, ale ta smlouva je dlouhý a tam se to mohlo otočit ráno, oni se dali trošku Kluby a tam dali ty šťastnější gole, tak on patří, no, to prostě OK, ale dostali méně problém z toho, vyhrávali třetí chrání, ale pořád vyhrává se až na čtyři, tak to se připravíme, počneme si, že tady pracovat zase. Děkuji, poslouchuji vůzi. Poprosím, dobrý den, dobrý den, pomrát, na Fruta, pane Andrači. Jak je na tom David Tomášek a co ten na ten základ prosím říkáte? Co tam stalo po mně? No já jsem to moc neviděl, takže... Prostě kdo obyčeje vlastně? Ale tak, jak říkám, já jsem to neviděl, to bylo úplně na sílečky, soupeře, aby tam lidi bylo. A tady to máš ještě pořádku, nebo? Tak dohrál to utkání, ale jako nějaký čas tam nešel, nebo hledoval si palici, no. Pak tam lezl a uvidíme, teď je to. Já mám ještě jedna otázka, pardon. Hráli Budějovice dneska nějak jinak, že jste si nedokázali prosadit vlastně až do závěru zápasu? Hráli výborně. Tak jako všechny zápasy. Pane Andrači, jak jste hodnotil výkon vašeho týmu 55. nebo 56. minut, když tam scházelo, že jste prodávali dvě branky, že to šance byly, bylo to jenom ta efektivita zakončení? Když jsem to tady zhodnotil celý, tak to se budu opakovat. My jsme po té druhé třetině si myslím, že jsme zlepšili malinko tu hru a měli jsme tam nějaký momenty, ty gólové situace tam přišly, ale tu finální fázi jsme realizovali úplně ideálně a proto jsme nedali ty góly. Myslím, že na toho Modrého a to prodloužení, příležitosti Sparty byla měla jít mnohem víc a už odešel tým víc v hlavách, že to problém spíš hlavě, že po tom závěru to se ztratilo asi vítězný utkání. To jsi si odpověděl sám. To si mě ptáš, anebo mi to říkáš? Po otázce. Odešli jsme, prostě bojovali jsme, prostě musíš dát respekt soupeři, pustili nás ze třetiny, tam bylo pár zakázaných uvolnění, oni jsou šikovní, jsou kreativní, mají měli trošku víc síly v konci. Samozřejmě, ta psychická příjemná taky okolní, co je ten konec utkání, taky s nima zamávat, jsme prostě jenom hráči. Není to jednoduchý, když ti vypeče zápas, když jsme čtyři dny, tak to jdou dolů, kluci bojovali, pracovali, vybojovali si ty golové šance, mám před nimi velký respekt, se postavili k tomu prodloužení. Děkuji. Máte vysvětlení toho zákroku vlastně Gulašova? Jestli to byl nějaký zkrát, tak jsme o tom mluvit třeba? A nebudu o tom mluvit, ale ti řeknu jenom jednu věc. A je to hokej, je to emotivní sport, je to emotivní hra. Že ty kluci jdou na hranu, bojujou, prostě snaží se bojovat a jsou tam nějaký pravidla hry, snaží se být disciplinovaný, ale posunuješ je. Pořád se snaží být a rád v těch pravidlech hry fyzikálně, bojovně, usilovat o ten tvůj tým, aby měl úspěch. Něco se tam stalo, nějak se to zhodnotilo, jo, a já to nebudu hodnotit, prostě já jsem dělal práci jako trenér. Vy jste do toho, aby se to hodnotili a tady ty disciplinární komise a tyhle si všichni, ale se do toho dejte a já se prostě zachovám, až se vyrovnám s tím rozsudkem, tak se zase zachovám, připravím svůj tým, aby jsme to připravili na další zápas. Děkuju. Já bych přijel, já si na tom můžu lehce navázat, neměla tam být aspoň dvojka bez pašu.
Prosím, neměla tam být aspoň dvojka pro Spartu v této situaci? Dvojka pro Spartu? No, jako dvě minuty. Co? Tam předtím, co udělal Vlán Guláš, bylo podražení. No, ty to myslím. Jak si to... Že takhle? No, to se mi nějak přesně... Ne, jako dvě... Směvo, nebo něco. Ne. Ale to není, prostě já nebudu hodnotit, že tam myslím, nepotrestaný fal se myslím. Dobře, ale tak já nebudu hodnotit výkony rozhodčí, protože to se mi to nehodí, to není moje kompetence, já jsem hokejový trenér a já jsem o to, aby připravil svůj tým, aby pracoval a byl připravený hrát hokej. A takhle to končím, s tou dneska měla konverzace. Díky. Dobře. Ještě jednou vážu, Jonce Karpáček, aniž by se prozrazoval, je nebezpečí, že by nehrál, je to třeba. To všechno. A ještě jednou obecnou jiným tématu, jak ještě bude se nám posledovat do toho závěru, když ty náročí do těch řešení ptání. Tak se vyspíš, že jestli se půjdu a připraví se, když já budu bojovat. Já jsem prostě, jsem neviděl žádný tým, že by postoupil, když hraje tři ptání. Takže my musíme hrát čtvrtý, se připravíme před našima fantastickými fanouškama, klobou dolů. Krásná kulisa, radost tady pracovat v takovém prostředí a my se připravíme, budeme pracovat, jestli si budeme pracovat, pracovat mimo a jdeme dál. Je to všechno. Díky.